Patrice, potkáváme se na tiskové konferenci Novy a ty nejseš už jenom v ordinací růžové zahradě, ale máš tam více rolí. Kde tě diváci uvidí? Tak kromě ordinace se můžou diváci na podzim těšit na seriál Gumy, který jsme točili s Karin Krajčovou a s Richardem a s Davidem Švehlíkem, což je takovej vlastně komediální seriál, hodně komediální, ale zároveň tam budou i takový, jako nebude to asi čistě komediální, ale natáčení bylo úžasný a scénář si troufám říct, že je opravdu výborný. Tak doufám, že to ty diváky bude bavit stejně tak, jako to bavilo nás. A potom jsme ještě točili vlastně s Bisim Arichtevem seriál O mě se neboj, kde hraje hlavní roli Verča Arichteva a s Lukášem Příkazským a Romanem Vojtkem, tak tam jsem vlastně hrála těhotnou, tak to bylo dobrý, že tam jsem si prožila porod i znovu. Čerpala jsi z vlastní zkušeností? Dá se říct, že jo, vlastně jsem si říkala, že jsem vlastně ráda, že to točím už poté, co to mám za sebou, že vím, jaký to je, protože přece jenom hrát těhotnou, když to nemáš za sebou, nebo točit porod, když to nemáš za sebou, je podle mě docela jako těžký, že fakt jo, nemáš z čeho čerpat. Tebe proslavila ulice, vlastně ty jsi s Novou úplně jako spjatá. A teďka točíš ordinaci a ty další dva seriály, to jsou spíš taky jako krátký, jako nejsou jako nekonečný, takže jako ty skončí. Je šance, že se třeba někdy vrátí zase do té ulice, nebo chodí ty nabídky, přemlouvají tě? Nepřemlouvaj, ale já jsem teďka o tom zrovna mluvila v nějakém rozhovoru, když se mě taky na to ptali. Já právě tím, že jsem v té ulici byla tak strašně dlouho, tak já už vlastně úplně netoužím potom být někde jako 15 let. Já naopak jsem hrozně ráda, že jsem točila O mě se neboj, Gumy a ty krátkodobí, protože si myslím, že je to pro mě hrozně důležitý ty role trošku střídat, protože jakmile se jako zapikoluješ vlastně jenom v jedné roli, tak je hrozně těžký se z toho potom trošku vymanit. Já jsem za ulici strašně vděčná a jsem hrozně ráda, že jsem tam byla i za celých těch 15 let, ale zároveň jsem ráda, že už jsem se jako posunula dál, takže kdyby byla řeč o tom, jestli se tam vrátit, tak bych se vrátila třeba na pár epizod, na pár dílů, kdyby ta dějová linka byla nějak omezená časově, to si jako dokážu představit, ale jsem radši vlastně sem, když vykračuju do nových projektů. A tobě a Jakubovi Štávkovi se to třeba povedlo, vlastně překročit ten stín toho, ty jedné role seriálový a stali se z vás opravdu jako áčkový hvězdy. Tak řešíte to jako někdy, ty vaše začátky, jako jak jste začínali spolu v ulici? Tyjo, nebavili jsme se o tom nikdy, ale teďka jsme se zrovna bavili s Michalem Reitlerem z Novy, že to je vlastně, který stál u zrodu ulice jako producent, tak jsme se bavili o tom, že je srandovní pro něj nebo zábavný pro něj sledovat, jak s tím Kubou se vyvíjíme úplně každý jiným směrem, že jsme jako oba úspěšní nějakým způsobem, ale vlastně každý úplně jinak. A s obou z vás jsou rodiče. Ano. Chodíte, navštěvujete se, nebo ten vztah už není tak, přece jenom jste byli 15 let sourozenci. Tak no, bohužel se nevídáme v podstatě vůbec, protože prostě není čas a ty cesty se rozešly před nějakou dobou a zatím se ještě nesešly zpátky, takže uvidíme třeba časem, když se třeba potkáme na nějakém projektu společně, tak se to zase obnoví, ale prostě tím, že už jsme každý někde jinde a nepotkáváme se, tak už to prostě tak nějak jako není. Mohl tě třeba obsadit do Vyšehradu? No to moh. To moh teda. Moh, ale neudělal to. To má velký mínus. To má samozřejmě velký mínus, má velký černý bod a až budu já něco točit, tak Kubu taky neobsadím. Viděla jsi Vyšehrad vlastně jako... Ještě ne, ale chystám se na ně. A jako musím říct, že Kubovi strašně přeju ten obrovský úspěch, který kolem toho Vyšehradu je, protože vím, jak moc práce kolem toho bylo. A fakt jsem za něj hrozně ráda, že to bylo takhle mega úspěšný, že ta návštěvnost byla takhle obrovská a že to lidi milujou a že vlastně Lavi už teď je legendární vlastně postava. Ty bys chtěla se něco natočit, jako něco zrežírovat sama, nebo na to nemám? Ne, asi ne, nemám tyhle ambice, to byl vtípek, nemám tyhle ambice. Jako mě to baví na té straně před kamerou a říkala jsem si, že kdyby náhodou někdy jsem od toho herectví jako upustila, takže by mě bavilo dělat spíš třeba asistenta režie, nebo tu koordinační složku. A hraješ ve třech seriálech, teď jsme je zmínili. Jak stíháš ten rodinný život? Máš na ně ještě čas? Dá se to. Naštěstí oni ty seriály byly po sobě, že to nebylo všecko jako najednou. Vlastně O mě se neboj, jsme točili únor, březen, duben a Gumy se točili v červnu, v květnu, květen, červen. Takže naštěstí to jako na sebe navazovalo, ale nebylo to nahuštěné jako pohromadě. Takže samozřejmě vždycky jsem, když jsem hlásila závazky na natáčení, tak vždycky jsem samozřejmě si dávala nějakou rezervu na to, aby jsem stíhala taky rodinný život, aby dítě ještě vědělo, jak vypadá maminka.
To natáčení, všichni vidí ten výsledek, ale to natáčení většinou bývá strašně nudný, že začíná se v 5 ráno a končí se 7 večer. Je to jako časově, je to samozřejmě velmi náročný, ale my jsme taky dost často to dělali, takže můj muž třeba přijel s malou za mnou, když jsem věděla, že budu mít třeba dvouhodinovou, tříhodinovou pauzu, nebo moje maminka vzala kočár a přijela za mnou a to, a šli jsme třeba na procházku, že vlastně se to dá kloubit naštěstí i takhle, tím, že natáčení je z velké části i v očekání, tak já se snažím ten čas taky využívat k tomu, aby malá byla se mnou. A kolik je malý teďka? Teďka je jí rok a 3 měsíce, rok a čtvrt. To je taky to nejslabší období, začala chodit čerstvě. Ano, ano. Já naštěstí, mýho muže třeba strašně bolej záda, protože je k ní furt vohnutý. Já, jak jsem malá, tak já to mám tak akorát za tu ručičku. Ale samozřejmě furt jí chytáš. Teď jsme byli na koupališti, kde bylo brouzdaliště a ona prostě jako šla do hloubky na shledanou doplavat, takže jsme ji tam furt jako museli držet. Tak je to takový náročný, když to dítě začne takhle běhat, no. Oni jako nechodí, že oni automaticky začínají s běháním. Ano, ano, přesně. Teď je to ještě takový ten nejistý krok, že jak oni se rozběhnou a teď jenom fakt odpočítáváš, za jak dlouho klopítnou a půjdou na tu tlamu. Takže samozřejmě je to permanentní období pádu, ale ona je strašně šťastná, no, jako prostě běhá jak šílená a je to sranda. I tvůj manžel je vlastně časově hodně jako vytížený. Pomáhá ti jako s malou? No šíleně, tak on teďka vlastně, vzhledem k tomu, že já jsem té práce měla hodně, tak jsme se domluvili, že si to vlastně prohodíme víceméně. Takže on byl teďka s malou doma a vlastně byl za mámu teďka trošičku, což pro mě je jako úžasný, protože a představa, že by vlastně byla, že bychom scháněli chůvu a já myslím, že chůva je jako úžasná záležitost, ale takhle ze začátku jsem jako ještě se mi nechtělo jí svěřovat chůvě, takže já jsem byla úplně v klidu, že prostě malá je s tatínkem a že jí vůbec nic neschází, takže zaplať pánbu za to. Takže když ji postavíte do prostřed a za kým půjde, tak jde za tatínkem. Ne, naštěstí to bylo, to jsme měli teďka, že ona pusinkuje, ale jenom mě. Tak to teda tatínek trošku špatně snášel, ale teďka už začala pusinkovat i jeho, takže to všecko je v pořádku, svět je v rovnováze. Je odpuštěno. Přesně, on vždycky, ty potvoro, když dala pusu mě, a kdo se o tebe furt stará? Tak... se stará, krmí, přebaluje, ale pusinky dostává maminka. Pusinky dostává maminka, protože maminka je vzácná, že je doma. Ne, to ne, jako já fakt jsem, jako, aby to nevypadalo, já jsem doma jako dost, ono zase ty seriály všechny vlastně o mě se nebojí i Gumy, já jsem tam neměla hlavní roli, takže to jako nebyla jsem vlastně na place každý den od rána do večera, já jsem si tam vždycky jenom přijela tak zlehka. A když jsme zpátky u toho seriálu, vím, že pospícháš, tak jaký bylo natáčení s Karin Babinskou, jaká je vlastně jako režisérka a s Biserem Arichtěvem? Karin je úžasná, já jsem si natáčení s Karin strašně moc užívala, protože tam byla strašná pohoda a oni jsou s Richardem úplně úžasný pár, pro mě oni jsou takový ten pár, který fakt k sobě strašně patří a našli se a to a zároveň obdivuju, že on, když ho režíruje, tak jako někdy to může být trošku třecí plocha, když prostě jsou partneři na place. A vůbec, jako oni byli úplně v pohodě, prostě Richard přijímal všechny připomínky od Karin úplně v klidu, naopak se vždycky ptal, a nebylo to moc, anebo tohle. Takže já jako v tomhle tom směru to bylo super, hlavně tam byla strašná sranda, jako David Švehlík a komplet celá ta Dana Batulková, Andrej Polák, my jsme fakt jsme se tam tak strašně nasmáli, že to bylo úžasný. A s Bisim taky nemůžu říct vůbec nic špatného, my jsme s Bisim spolu točili kdysi seriál Kadeřnictví pro Stream, takže už jsme spolu dělali, takže jsem víceméně věděla, do čeho jdu, aby si taky, by si je perfektně připravený, ví, co chce, takže vlastně nic se netočí zbytečně dlouho, takže jako všecko vlastně šlapalo a je to příjemný, když člověk prostě dělá s profíkama. A Veronika ho taky poslouchá, jako, nebo tam je to trošku... Jo, poslouchá, ale občas taky samozřejmě je to, možná je tam, jak je to obráceně, jak je to jako chlap, který dává připomínky tý ženský, tak tam občas jako jsme si pak dělali s Vaškem Matějovským srandu, že by si nějak říkal, Vrča, ty jsi tam, dělej to víc, jako ne, že jsi naštvaná, ale jako, že ti je to líto. A má, teď já jsem myslela, že jsem to dělala. Ne, nedělala, vůbec. No tak jsem to nedělala vůbec, no tak jo. Takže jsme si tam, jako trošku jsme si je dobírali, když třeba dostávala Verča připomínky, ale taky jako nic, nikdy to nebylo nic jako závažného, spíš to byla sranda pro nás jako okolní svět to pozorovat. Zase ona si režíruje doma, takže pak je svět zase v rovnováze. Přesně, pak je svět v rovnováze.